Čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se má šílený název. Zekir, jak se jmenuje? Jo, já jsem zavolal hardcore něco map to bylo. Kousek. Large hardcore parkour map se to jmenuje. Věj. No, takže... To mě čekalo takovou otázku. Stopky dneska máme. Dneska neděle, 26. února, 3/4 odpoledne. Tak, stopky běží, pokud se něco pokaží, máte zase v rohu udělat Zekiru v pohled. Počkej, to se nechci, to jsem ti vidění krásnou plochu. Ale já si chci vrtit trošku hlasnější ten špík. Zase se prosprovajte z... A to čiš teda? Hej. Je tady vidíte, že mapa je z 9. dubna. 2016-19.02, taky dáme z pánu ledního medvěda. Myslím si, že jsem jeden z mal, to má taky takovou pěknou plochu čistou. Jo? Hej, těle se to prpně. Máme některý prostě, to mám všetko úplně. A já tam mám prostě hry a nějaké zložky a tak. Pokud chcete, můžete se jít pát do vesnice, sice je velká, ale není tam nic zajímavého, ani kovárna. No, nevím, taky tady se trošku hrál, tady možná ještě to bude vidět. Jo. Jaký jsi tu zkoušel, přiznej se. Jsem... A už to tak. Jeho. Já ho jsem ho chtěl pustit. Jasně. Tak co jsi zkoušel? Tak jsem zkoušel ten name tag názor, že Killer Bunny, a to, ten zajac by se mohl změnit na bílého, šivený mačan, mohl vidět, že zabíjet, lenže nevyšlo. No, tak jo, že o mapě, spawn, pravidla, mapa, co když to chceš číst? Tak pravidla. Tak pojď. Game od Noa, peaceful. Mimochodem, že nebo kněčit, bo kně hackovat, nič rovat, hrát na hry poctivé, pokud je tak omezit na dálky, a to ne. A už to mapu nervy a to hodně velké. A tak to bylo většinou to na hováka. Ta smyčka. No, no tak to proč. Zekir, pokud nechce nebo nemá dostatek místa, tak natáčet nemusí, no. To opatruji. Kámo, těch 700 giga, já nevím, či to vystačí. To je málo 700 giga. No. Mapa opět výhradně pro Algora a Mega Zekira. Po mapě je mapa pro jedno až dva hráče. No, to jsem já. Opět já, Lucka, a ne, plusy, a toto je moje další mapa. Stavím jej od té poslední po dvou měsících, jelikož Zekir stále nemůže hrát. Ale já už to... Může. Tenkrát ne, nezapomeň, že to je v dubnu. Ale já už to nevydržám, já jsem pěkný nápad a nechtěl jsem čekat. Název této mapy je Large Hardcore Parkour Map. Jak již název napovídá, nebo je to nic lehkého, tak doufám, že Kroma na pevném disku dostat dost místa. No, teďka už jo. Mapa se skládá ze dvou místností, ale každá z nich je hodně dlouhá a velká. Nejprve se k těm místnostem ale musíte dopravit, a to přes koleje, kousek odtud. Zkrátka, prostě a jednoduše, následujte info na cedulkách a dokončení nebude problém, snad. Hodně štěstí u této mapy a na YouTube. Můžu se podívat. Datum započatí stavby je... Taky dočetřuješ tak? Tento započatí stavby je 16.19.02. A datum dokončení stavby. Není. To tam by jsem mohl nedokončené. Nedokončené. Ty tam jsem stavil přes spodin, tak jsem se to vysvět za to. Ještě je tady pás až po Krušný hory, takže modrozelený. Může a nemusí, je to takový napůl. Krasnička. Jak je u vás? Zekir. Zamračené. To furt ten stejný směr od toho západu, ale říkám, že to modro zajde, že může a nemusí, teď to třeba neprší. Taky čekej. Můžem? Kdo si ho udělá rosnička? Já se tak mi říkala, kde je ta mapa. Kdy mě ji poslala, tak počkej. Parkour mapy. Poslala mě ji 14. dubna, takže nějak v tom. Co to je? Halo? Nič. Nic. Už mě treba. Stejně mám spam. Ní, pojedete celkem daleko, fakt hodně daleko. Můžete si vozit ve své truhly. Tak Zekir, zase na tři, jo? Aha,
Ty nemůžeš počkat, že jo? Ne. Tisíc? Kdyby to možná bylo nějaké tisíc, tak... Skoro nějak daleko to bude. Škoda, že to nič v okolí nie je. Iba prázdno a tam ďalka ešte jen to dedinu. Jo. To už dlho ne, už nevidím. Tak třeba... Tak může tady ještě něco být, máš třeba takový pěkný zvířátka. Stádečko. Jak za kec mám za shadery? Ukážeš? Já jsem ukazoval. No tak. Mám MIP, shaders. A to je jediné. Jo? Jak vypadá? Taká. Je tam kovárně. Jo? Mhm. Já bych vstupovat se ti asi nechce, aby jsi tam šel podívat, co? Ne. Tak třeba potom bus na nejde, co si trvá. Tak třeba potom na konci můžem. No. Máme se kvěle, už jsme byli 14 bloků. Musíte to chcelo stavět. Jo, sněme ten achievement. 400. Asi. 400. Asi nie. Stavět? Vy si to chtěl? No je, že se chcelo. A další vesnice. A jdeme ale přes ní, ale iba. Přicházíme míry. Dan čut. No a ještě to pokračuje. Co to tam je? Vidíš ty kobyly na té střeše? S tím štěrkem. Pod tebou. Kde? Tady, na tom baráku, co teďka jedeš. Lol. What the fuck? Viděl jsi to? Ne. Musíš tak potom rodit na video, to bylo taky divný teda. Vidíš už konec? Ne. Tak ona, 32 mi asi nepojede, čo? Můžeš zkusit. A už vidím, ne, nevidím. Takhle na serveru je stelka nenastavené. A kolik máš tahle resistance? No, 16, a tak na serveru je iba 10 dní. No, já. Ale už vidím konec. To mi můžu. Počkej. Byli jsme už nějakých 900 bloků. Mám unlimited FPS a mi to zde drží na 120. Já 60, 50, to je 60 to má. 55 a 60. Samé pozor, či s tím na 120. No tak, taky já nevím, jak ty dala víc, to spůl ještě nevidím. Co to je? Uklidte svůj vozík do truhly sem. Vyspíme se, nebo? Jedem. Co? To je Minecraft Geova? On to je entity Minecraft Raid, nebo bodka ne. Taky to mám, no. Co? Čekej. Nyní jste ujeli přes 1000 bloků, tam bylo x minus 1052, tady je minus 2052, ty vole. Teď pokračujte touto chodbou, která vás dovede k první místnosti, co jste udělal? Aha. Hej, ty dobře, počkej. Nedáš noc? Zapni to. Zekir. Aha. Já to zapnu. Nejka, něco nám padlo. Ty vole, tak já nevidím nic. Za chvilku vidíš. Hoho. Jak to vypadalo? Dobré. Zde je ten slíbený checkpoint. Asi nespíme, ne? To by třeba věc tak pomalu, to je cinematic tour. Asi nechceš skrýt, co? Ale já už vidím místnost. Ne, jo. Tak já si myslím, že až tam doběhneme, že se náš... Tak dá... dejme screen tu, na. Chceš screen? No. Mám. Jo? Já si toho se nebudu screenovat. Můžeme běžet? Okay. Tak. Co já tady mám akorát pošlo. No. A já musím říct, že ten cen s tom fakt upá dobře, co? No. Co to nejde zaimponovat do našeho designu? Ještě. Když to začíná vyjet, budete potřebovat první místnost. Tato páčka vám otevře první místnost. Přijde vodu? Do pytle. Řekl bych to zprostý, co nechci být zprostý. Tak za kec spam point okay. Asi ne. Ty vole, tak já si vypnu ti to šedrom z nějaké jiné. Je to si, ne. Dej si taky spam point ještě. Tady ho běž. No dám si rudu. Jo. Ty rudopo je škoda, že já mám zase... ta voda je taká škaredá. Ani. Ta voda, ty bugy, ty čiary tam. Kašli na bugy. Já si nechám ti to, tak si to pojď. Máme no. Natočeno 9 minut. Kolik ty půjdeš, že bude na stopkách, až budeme tam nahoře? U vchodu. Nevím. Tak typni nějaký číslo. Hodina. Hodina? No, no. Nevím, jako já, ale ty máš to tak. Já to možná urobím rychlejší. Tak.
Ne? Já jsem ještě nespat. Já jsem skočil na boga, jsem vyšel dělej. Aha, tak už jsem spat. Si to zakrýko. Ej, ale to jsem nechcel. Co si nechcel? Jsi dal velký jsem tak... Ne, jsem spadl teď trapně. Do! Pěrdole. Třeba. To zase mohlo do blbost. Taky jsem tam značko shift. Já jsem išel na jeden záťah a jsem s ním domů, že skáčem si z začátku boku na další. Teď jsem to udělal to samý, no. A dobře, no, chať. Mám jít? Počkej, já si radši pevně středom si tu spompu. Tak. Ty jsi to skočil? Ty jak to skočil? Easy. To je no, easy. Jak pro koho? To je easy. Takže dám. Aha, to jsou 3-1 hore, dokonce jsem a tady to bylo taky 3-1 hore. No veď. Tak, běž. Ale tam je první checkpoint. Co tam je napsáno, počkej. Checkpoint. Checkpoint. To není myš. Jo, dobré, tam jsem si ten spawn point. Držím shift a jsem z toho boku spadnu. Hej, no, mi se to dostalo. Pustil z toho? A já. Tak. Jo, dobrý, skočil jsem to. Ty vodě, už jsem si mám dal kill. Hej, já už. Skoro. No. Bylo těsné. Tak jsem u checkpointu. Jo, jsem další roh. Ty jsi další rohu? No, já tě ani nevidím na druhé straně. Tak tam jsem u checkpointu u té vody, takže. Mm-hmm. Tak já nevím, tak my budeme to dělat, takže vždycky budeme u té vody čekat. Ahoj. No, tak... Kým ty to doskáčeš, no tak... Já tě budem potom kamerovat zase. Já se vidím. A já. Už se do toho nějako dostal. Jo. Tam už vidím 4 bloky. Už se těším normálně. Tak. Hm? Vlastně tam to někdo vlastně vyšší brán. Jak se to posouvá, jak se posouvá slunko. Tak když chceš, jak si šejt devitný, tady po mě nejsou potřeba. Já si vám hovorím, že to zajímá vizem. Jo. Jak se ty děně posouvají. A to máš tvůr ty stejný šejdry, nebo si se přepnul? Jsem dal Rodoplice, hej. Byl tam těch to bylo také tmavé, tu ne. Teraz by to už bylo v pohodě, to už jde slunko pomalu. O, ty vole. Co to je? O, one's fiery. Počkej, ne, o, to. Mám dobrý screen, celkom, jo. Dost. Nahoru tak. Nebo jak si to screenoval? No, slunko. Myslím, že tu a 4 boky jsem si nevšiml. Já už mi se teď skočil. Na druhý krát. Já vím, to nesmí zastřičit tím ještě, to musíš naraz. Co? Já nevím proč. No prostě, když máš 4 boky, tak musíš prostě v kuse jíst a to podle mě se radši skáče. Možná to je iba taký pocit, nevím. Tak já jsem v tom druhým rohu. Dneska jak jsem hrál ten teky, já jsem nemohl, prostě jsem si nemohl pomoct, jsem furt dal citru, aby jsem mohl šprintovat. Jsi vás zbyku? Hej, ale to prostě si navykne strašně. To jo, to si navykneš. No, to tam je, spom, dneska něco na kraji jsem. Takže tak. Do prkínka. Makové. Ne, tady dělám prostě úplný blbosti, ty vole, já jsem ještě nedal ani, já ještě se nebyl ani nad vchodem a už dělám blbosti. Jsem zvědavý, co budu dělat nahoře. Ne, to je moje masrače. Jak je? No. Nechci se dát na chvíli game mode 1 a podívat se do jaký úrovně Y to nahoře je ten vchod.
Jaký úrovni? Máš tam spokoj na tom bloku, jo? Mhm. O, ty vole, shader se opět na tomto tu na... Jo? No, takže to na ten poslední, no, na ten poslední... Jo, 10-8. Tady je 23, jak jsem já. Ty máš tak... 30 počítám, ta tvoje řada. Jak padala ta červená postavička? To mám já 30, no. No, 30, no, takže ještě, máš ještě nějakých 60 a ještě nějakých 70 bloků. No, tak já jsem o jedno nad těbou. Co? Přesně, teda jsem nad těbou. Jo. Já jsem před těbou. Počkat. Jo, tudy. Když jsi skákal náspěť. To ne. To ne. Tak zaklínám se nad vchodem. Ty vole. Tak. Já žijím k dalšímu checkpointu. A ty vole, kolik má mapa 200 kilobajtů? Co? Kolik má mapa 200 kilobajtů, jako tam jdu? Můžu se ti podívat, počkej. Taky je to popravdě celkem zajímá, jak jsi to teďka řekl. Server, nebudeme dělat. Parkour, no bude to mať veľa, lebo sme išli 1000 blokov, čo si treba načítať. Archív má 490 kilobajtov. Kilo? Počkej chvilku. To what? To čo bolo? To čo bolo? Já se tam furt se k němu taky trilný bok. Tak to mi nikdo nepovedal. To jsem potom z toho zklamaný. Really. Že ty jsem to skočil. Ty. Tak jsem tu. OK. Já to si zaplnil dešník. Ty počkej, já jsem teďka asi to bylo jenom 3 bloky, ne 4. Myslím ti, že jsem skočil 4 bloky na poprvý. Ty vole, to bylo risk. Co jsi udělal? Tak jsem to tak skočil, že nevím jak. Jo? Hej, jinak si to aspoň na všem těchto pojedaně. Jsme na ty biologii brali, no, hmyz nomor z prvého učitelka. A že mucha má ty facetové oči, že jim má zložené. No. No, a můj kamarád on teda, že facelift to ne. Ještě facelift, ne? Jo. Facelift to ne, oči ty vole. Ježiš, to byl, to byl Adam. Ne, tak on je o dva roky mladší. On je o dva roky mladší. Aha. Nevím, že by to ani se dělo, taková hrváška. No, nesnad. To sám musíš znát, že jo. Hele, tady jsou ty 4 bloky. Ty jsi kde jsi, jo? Já jsem v ro... přesně oproti rohu checkpointu. Jo? Většin checkpoint a oproti rohu. Doufám, že jsi tam dal spawn point. No, já vím asi kde jsi. Já jsem u checkpointu druhýho. Já vím kde jsi. A ty jsi tam kde, ty jsi někde poblíž chodu? Myslím, že jsi pořadu nade mnou, takže... Aha, už tamhle vidíš. Ty vole, se stačilo, ne? Co trvá? Great. A já si jenom můžu skočit ty 4 bloky, že jsi to říkal? Najednou? Rekir. Já jsem išel od, no, od toho a skočil ten a další hned. Do! Prča! A dobrý. No, teď už tam neskočím, no to. Great. Takže počkej, takže hop, hop, no teď se mi to laglo ve vzduchu, no do. Ekir, já jenom vždycky kakel 4 bloky. Na kolika ty pokud si to skočil ty, tohle? Na druhý. Druhý? Hele, já jsem to skočil a nemusel jsem se ani vracet od ten blok. Tak, spam pole. Já mi se to zdáme lepší. Tady to je zase jeden blok od sebe, ty kostky. Hej, dokáže si představit toto skákat iba s těmi checkpointami, co tu jsou. Ne. Třeba to byla seria nová. To jsme museli mít checkpoint za každým blokem. Ne, ale...
No a kde bys to chtěl mít? Já si neumím představit, že bys tam měl být třeba blok před dalším checkpointem a spadnout tam a jít zase celý řádek znova. Ty snad jo? Ale keby, že? Keby. To bylo crazy. No to bychom tady byli týden. Ale zapomněl, že to tě je nová série 51. Zaky. Nezapomněl, že tady jsou dvě místnosti, jo? Nevíš, jak vypadá ta druhá? No ty věš? Ne. Ale psal, že jsou v obě dvě hardcore, takže... Počítám, že to bude... Buď to něco... Ještě jedna taka bude a... Máš no. Asistentička nebo tam už jim. Nebo s radostí. Ano, nezapadá slunce, přijde mi, že se tady nějak zpívá. Ty vojde je ten... Příkaz. Už takový příkaz, že už tady můžeš najít, co? Já díky. Jo, zapadalo slunce, je tady světlejší teďka. Je tady víc světla, že? Tak tady nahoře se další. Je tak to, hej. Mě velmi světlo, ale tak no za chvíli tu přijde slunko. Fejzme to je určitý. Čo? Je šus. Nehle přijde slunce. Ne, možná teda se tak mávo, ale potom možná. Do? Hej, čtyři boky za sto. Ne. Tak. What? No, mě se zdá, že jsem přišel jenom ty krása. Počkej, já jsem si zase nastavil svoje spawn point a byl jsem. Kde? No tu. No hej to. Tak tady si dáme další. No a teraz to tady neskočím, to je tento bok. Tak máš tam spawn point, takže... Tyfoje, to se nedoskočilo, tam je na toho bok. Nad hlavou tam máš blok? No tu na. A jak je dlouhý ten skok? Bár, no čtyři. Boky? Čtyři a máš nad hlavou blok, to je skočit. A co ti hodí? Aha, ty jsi, když už jsi u vody, tak co dělá? Aha. Pak. No veď, ale vidíš? No, a tu... no vidím to, no. Počkej, vyzkouším stát z tohto rohu. Ale ten blok je tři nad tebou, ne dva. No hej, ale aj tak si jsem sekl. Hej, počkej, ale možná neskočí ani to nad tím, podívej. Zase mi to je potom checkpoint, je potom dva bloky pod tím, nebo tam nad tím. Pojď se na to podívat, jestli to... tak game o to, pojď se na to. Že je ten blok, když... Bude to? Hej, to je dobré. Hej, to je dobré. Jo, tak. Ale to tu. Prostě tam se furt cekněš. Ještě ale to zkušil, by si skočil jakoby z hrany toho bloku. No, víš co, že by si skočil úplně na hraně, by si byl. Aha, teda jsem tam sekl zase. Jako zkuš ty hraně, Zaky, úplně prostě na hraně se shiftem prostě, úplně co tady okay. Zde. Však ho, aha, největší to jde a spadneš. Sorry jo. Tak aspoň nebudeš mi takový náskok. Neboj se tam. Kolik to mi pojde skočit, no tak jestli tam jdem, tam okay. Já tak jakože, když robí ti mapu, tak ho skáčte potom. Lebo to na fakt nejde skočit, bo to se sekněm prostě furt. Když stlačí medzerník, samozřejmě. Medzerník je zákažná věc. Ty fuck, co to nejde. Aspoň nebudeš mít už takový náskok přede mnou. Já jsem game up, to je. No ale stáhl jsem ten tvůj náskok. Měl jsem náskok řadu a půl, teďka už máš jenom řadu. Ne, dve. Já jsem o dvě na těbo. Aha, no tak jsem měl dvě a půl, teďka máš dvě, no. I tak. Tak tady si dáme ne, další nejde. Spawn point. No to bylo někde na druhou. Posledná šance. Um. Ne, nejde. Tak se jíkej moc. Pokud jsi si tomu dal. Ne, tam se prostě vždy sekněš. Já ti věřím. Vidíš to máš game mod. Ty děláš. A nech to tam ty bloky. No, okay. No to spolu zničí, tak se bude sekat server. Ale tady mám taky bloky. Pre jeden bok se bude sekat server. Ne, já jsem zatím čtu, jsem mal problém. A jo, dobrý, tady to bude v pohodě, dajte jenom jeden blok nahoru, tak. Tak, jo, dobrý, tady to je v pohodě zatím. Teďka se mi daří, tyjo, že bych se rozkákal už.
tady jsou tři, jde nahoru. No jen, nechcem. Já už nechcem dělat. Really? Čau, Goro. Co? Já čus. Jsem byl za tebou už, já jsem se za to vás byl všetky bloky. Teď jsem byl za tebou zase, já jsem spadl. Až dolů. Do! Tak teďka mi tam má ten bok jasně žduchnul, to jsem jasně viděl. Tak. Jo, skočil jsem tři a jde nahoru. Pojď. Tady, další spawn point. Ať si uložím ty tři a jde nahoru, tak. Zase na toho boky, zase si. Jsi skočil zrovna na bok přede mnou. No, skočil jsi, spadl. Já jsem držel shift. No, spadl jsem. Já jsem taky několikrát držel shift a spadl jsem přitom z těch boků, takže... Aspoň víš, jak se cítím. Zase bok na hlavu. A Zakir, mrt to z toho druhého hlediska. Už tady tu mapu budeme mít. Už na to nebudu muset myslet. Mě ta mapa mě tam strašila hodně dlouho. Už asi poslední tři mapy mě tam strašila. Jak jsem viděl, jak se to k tomu blížíme postupně. Zase. Jinak vzpomínáš tu mapu Saubik? Ne. Bylo to, jak se ti to lagovalo, jak, to, jak jsme to museli ukončit, že jsem měl hrozný lagy. Už? Nevím. No tak prostě... Nejde to skočit, nebo zase. Bok na hlavu ti dá, a jak to mám skočit? Tak to jsou tři boky, to máš bok. No tak. No ona se asi nedělí, že si to nepamatuje, že když jsme to skákali. No. Leden 2015, už to jsou dva roky, ale ne, to není to hlavní. Hlavní je to, že ten autor té mapy mě poslal třetí díl, takže už tak budeme někdy skákat, jo? Ne, to nejde skočit. Takrát jsme skákali verzi 2. Ne, nejde. Proč nejde? No, bo to má zase na toho bok a to nejde skočit ani prostě nijak. Ale to máš jenom tři dopředu, teďka. Ale to nejde, o tom se ty furt sekneš. Teďka jsem zvlášť kolem mezerník. Teď jsem to viděl, že jsem zvlášť kolem mezerník. No však jenom, že pozdřeje, tam skočím a se sekním. Tak si na ten blok, ten druhý posuň. Po blok. No veď, už vidím. Jestli givním je. Bloky. Ostal, malo by mi to ostat, ne? Bude tam vždy skoro 5, mi píše. Jsem givním bloky. Really? Ne, já si tam položím bloky a nevím, to projde. Jste udělali moc ještě ty další dva, ne? No bloky mi ostanu. Jaké idečko na to, kdyby? Nevím. Jestli to budem givovat. To se nechce hrát. Nevím, podívej se, jaké idečko. Mně se nechce. Tak se game mod jedná kolečko, ne? Game mod jedná tak... Kolečko, ne? Tak se pojde na idečko rovnou, ne? Když mohu porovnit. 179, okej. Okay. Chceš to napsat? Ne, já jsem ho jenom game... Mega... No, pro jistotu. Máš to i tak, máš to i šach check. Ne, není, vážně. No má tam být ještě třetí náhodou ty nuly? Nevím, kolik jich tam je. Není. Tak já nevím, tak... Ale můžeš napsat rovnou ten název? Red Sandstone, nebo jak se to jmenuje? Že bych se napsal idečko, ale... Název? Máš to, my si budeme givovat. To je jedno. Co se nehodí? Ty ona se na ta podlaha dělaná z toho. Hej, víš, na co jsem zvědavý? Jakir. No. Na počet bloků. To mě fakt zajímá, ten počet bloků, kolik jich tady je. No tak radši jen z toho nejde, no tak vyvoju z toho, to je jedno. Budem si to, no teda jsem nemusel, to je jedno. Tak máš aspoň do zásoby. Já se mě najděl ten spawn point. Tak, tak jsem u dalšího checkpointu. Už číslo... Tyjo, kolik? 1, 2, 3... Taky jsem u čtvrtý vody. Okay. Kolik jich je nade mnou? Hele, jenom jedna.
Jaký jsem tady já jsem asi, tak v polovici. Já mám teďka Y40, ty máš 52, takže cirka, kolik jsme tam říkali, 78? Ne, 98. Aha, tam jsme si, ještě vidím. Vidíš, ne? Naproti ještě stěně. Co jsi spampo, ty zase spadneš. Netřejmě. A má pro. To je zmrt. Aha, to ty nejde zkažit. No a teď se tě na to ještě ptal přece. Co ti to říkal ještě? Ne, to kde skočíte, tam dobře no, tak položený. Jsem si zle pozdrav, no bážeme na drom bože. Já tady teďka nemám, mám tři bloky. No ta třeba jde nahoru. Ne. Jo, čo blokir, pěkně si přede mě spadnu. Tak, tady si dáme další uložení, tak. Zase tu ti tam bok. Hej ty vole, a dobře to tady poskočit aspoň. Do prčic. Pěrdole. Taky já už se začínám potit. Já jsem dneska tak zapotil při vodku. Proč? Jsem 125 kobů, jsem na jedné straně, tam byla KV2, Ojčko, Churchill, Wolverine, ještě nevím, KV1S, abo vlastně, já prostě jsem byl sám tak vpredu, to bylo, jak se to mapa. Park, velký park bude také. To je ta, jak jsou ty koje přes prostředek, ne? No. Ale já tady mám ty tvoje bloky 63. Co s nima, já se hodím dolů, ne? Bohem. Cejně prachy. Dělal jsem zmáčko Ačko s Včkem dohromady, že jsem skočil úplně tak do strany. To snad ne. Prostě já jsem zmáčko, ty ještě Ačko. Je to porodím, prý to normálně. Je. Čtyři... VOD! Co? Ne, nesouhlasím. A ještě jsem nedopověděl s tím vodkem, no, tak tam stáli a... No tak tam prostě bohy, já jsem prostě zaklenice na jedné straně. A... Prostě ho to podporo SAVčko, Peťkovi, ne? No. Bojičko tam těž potom přišlo na ten zbytky a prostě tam KV2. Nějakou zběrtovou výstřelou mě trafil, já jsem tam kvíl za Covenantorou. Jsem to bych střílel, ty vole, jsem měl dělat, jako to mě naběhla KV jednotka. Co? Co se reaguješ, jak je? Povíc go, to co jsem tam mal. No. No? Už dobře. Že na mě vyběhla KV jednotka. Z ty kolenici. A já jsem potom vypadl asi povíc go, to co tam mám na tom tanku. A to jsi měl teda co za tank? Bo KV jednotka to šají ze traktor. To je 25. To je 20. Hej, skočím? Nevím. Hej! Funguje, co? Ty vole, že to nejde. Hej, mě tady dneska zase taková vesnice odejde tady na té mapě. Taky dáš, že se prosím ti dejme, zase to tady tmám, ne. Ať máš něco, a taky, co vidíš. Do! Tak, ne, prostě, já to ještě hluboký. Já to ještě hluboký skáčem tak, že se z dva bloky jdu na jeden na... Stočil jsem na sandstone, takže... Na raz. Jo, dal si ten hledík. Zase, prostě jdem krásně všetka naraz, drpne pravou bok. Hej, ty vole, normálně. Ještě chvíli. Mě začíná bolet zápěstí, ty kráso. Jak se tady furt mačkám ty klávesy. Mě začal... A zase tam vydrbané boky. Hej, lidi, keď vás stojíte, to máte si vyskřejte skákat. Mě zajímalo, či uskakala. Nevím. Kdo to tu? To je zvod to. No však za sebe ne, to, ne, odkaz ne, ne, na stažení. Ne. No. Nejde, nejde prostě, nejde, nejde. A kde jsi? Vytáme si. Já co prostě ty ten co na bok? No to máš tak... Ne, nejde, prostě nejde. Bohužel, nejde. Tak tam zase postav pokus. Poslední pokus. Já jsem to dal. Já jsem to viděl. Hej, ale to není normální. Ještě nevidím se teda. Tak, to musím, už jim, jak musím skákat dobře. A dal to, takže víš, že to jde. No, už jim, jak to musím skákat. Už jsem pochopil, ma to nenapadlo, líbil jsem. A jak se tam ta skáče? No, ze středku boku, musíš mě z kraje.
Já jsem ještě nedokončil na K1, tak jsem potom vypal všetky góly, jsem ho ocinkal. To jsem ho konečně podaril jít do boku, potom byl na nalepený, on má netrafil a ocinkal. Nebo to bylo nějaký 62-jenkový hráč. No. On mu prostě cinkal, jo, to je what? Prostě to je 25 cinka, že to je rovně všade. On má tak debilně trafil do boku veže, že má cinkal by netrafil. A potom jsem ho konečně zabil, a potom už pohoda. Tam už jsem zabil Churchilla a Wolverine a KV2 jsem ještě. Jo, taky jsem tady u toho asi... prvního mostu. A tady si, čus. Takže už máš náskoky o jedný řady, tol? Ne, nemám, jenže já skáčem jen jako buburadu. Skáčeš znova, ne? A máš na spawn point? Takže já už mám vážně náskoky o jedný řady. Hej, jenže potom čo tu robí toto? Nevím. Ty jsi zgivoval s tou já, ne? Ty vole, já jsem... Hej, ale já jsem zase vlastně ten spawn point, tu, kde, tu, asi. Tam si... Tam no jsem, lebo tu... No, ale tak tu není otvorený checkpoint. No, že tak si mohl být třeba tam někde. A jak že jsem byl zrovna tady? No, lebo tu je ten retardovaný blok. Tu. A spawn point mám tu na pod tým. Takže logicky jsem tu vás na tu. Já jsem ti neměl nic říkat, ty kráso. Není, no kdyby ti to neřekl, tak si to neuvědomíš ani. Tak bys se to uvědomil, bo bych viděl, že predo mnou je zapnutý checkpoint. Jasně. Já jsem pozoril, že what? Poltergeist tu je. Kde jsem? Tudy jsem. No třeba. Ještě kolko, ještě. Jo, tohle je ďábelská mapa. 1, 2, 3, 4, 5, no však je to boky tak vyzerají. No. Přesně, teď jsem to chtěl říct, že ty boky vypadají jak z údolí smrti. Víš, co je údolí smrti? No. Ty jo, mám si něco chodil dolů, ty kráso, zrovna jsi dává spam point. Já jsem až dole. Je ticho. No, že tu jsi tady byl, já jsem to ještě nebyl na tady těch bocích. Tak, jsem tu. Uložit. Aha, tady je ten další zakerový bloky, tady jsou. Já, se tady, jak jste to skákat. Hop, tak no, si to uží. Já jsem to skočil na poprvý. Chlapče. Tak vidíš. A skákal jsem z toho, co tam byl, ne z toho, co jsi tam postavil. Okej. Okay. No, tak já jsem tady nevěděl, že to stačí skočit do středu a ne z kraje. Aha, a tady jsou čtyři bloky. Já jsem zastavil, ale... Nepovídej. Řekni, musíš dát plyn, ne brzdy. To je ten vedlejší pedál, víš? Ne, jo. Mám brzdy, no, já jsem to skočil, jasně, dobré. Skočil jsem to? Asi jo? What the fuck? Jsi tu? Jo, jsi... Invisible broken the Deutsch? Jsi řadu nade mnou, že jo? Skočil. Ještě raz se začne také stane a odnoští. Skočil jsem to, když si řadu nade mnou, jsem to skočil, dobře, já. Tak. Je, myslím, že tu display. Takže už máme taky přes 30 minut. Jsi zapí monitor, ne? 38. Hej, tam bylo jde... 9 minut? Čo? Ne, kolikže bylo na těch stopkách, když jsme sem přišli 9 minut? Ne, nevím. Já stopky při sebe nemám. Já mám pocit, že tam bylo nějak 9 nebo 10 minut, čili zatím už to skáčeme nějakých 20. A dostali jsme se podle mě do půlky, si myslím, že už jsme, ne? Co myslíš? Nevím, zase 10, tak, tak. Já mám ještě při sebe, hej, tak je to doskáčem. No co se ti zase nelíbí? Už nevím písať, už to je zle. Taky už nevíš, co děláš prstama, co? Já mám taky ty vole také chvilky, že se mi nechce odpisovat na Facebook, to prostě mám video. Prostě se mi nechce. Já prostě nedokážem písat, já potom píšu, že je to dohaně. No prostě, já se mi nechce, já jen...
Pročo? Tak nemůžeš psát s pampoj, ty můžeš skákápovat tady těch checkpointy, co to jsou? A každý, tak to je málo, ale prostě on to kedy. Tak. Tak, jednu věc je místě. Víš jako? No. Dneska bude hodně dlouhý zápis z koncova. Tak všechny ty spam, ty všechny ty kill jsou samostatný řádek, samostatný zápis, takže... Takže je, krásně jsi umřel. Aspoň, že musím písat. Nedávajte na spodek kodu. Dajte to máme kocky. Nech se zabijeme. Aspoň musím tam popisat kill. Abo void. Abo to je jedno. A skor... Abo avo. Ne. A přesně spadím na štole. A já začínám tu, lebo se někdo spampuje. Tak, já jsem teďka skočil 4 bloky na jeden zátah, nádhera. To jsou 4 bloky, ne? Ne, 3, ale to je jedno. Ještě raz. Co pak, zase si spadnul? No však já zkusím na kraji bloku za shiftem a pustím a spadním. Taky už se blížím tady, jak jsi uvědomil, že skáčeš někde mimo. Mm-hmm. Tak už tu jsem před tím šutrem. Ne, toto není možné. Co zase není možné? Máš furt nějaký prostě problém. Však skočím na blok a má to odhodí. Já si dám jít spam na každý blok nám. Můžeš, nikdo ti v tom nebrání. Pojďte si dávaj spam pojď na každý blok. Tak, tady si dáme další. Ty krása, doufám, že to... Že potom bude nějaký odpočinek, protože jako... Já jsem ještě tak pomyslel nějakou pauzu, co ty jde, když tady ještě skáčeme. Tak, dneska už nejdem. A ne, my až doskáčeme tady tu místnost. Že no. Doufám, že před tou druhou bude nějaká pauza. No to je jako... Parku už dneska nejdem. Tak já neříkám, že musím jít další mapu potom. Já už ani toto potom nedoskáču. Proč ne? Nechci mít hodinový záznam. Ne, zase bloky. Zase bloky. Ten render byl nějaký problém. Render nějaký upload. Ty říkáš, že máš pohodě internet. Zase, že to jíka render ještě jenom 30 fps, tak... teraz, že... Dobre, dám si ďalšie bloky, lebo tu to je nejako, proste tuto tu nejde skočky, tu je blok. Proste sa furt cekneš. Ach ja. No prčit, tady sú 4 bloky. Já to zase zkusím na ten jeden zátah. Hop. Tak pojď. Tyva, já jsem s tím zmáčknul mezerník. A dobrý, to půjde, to půjde. Hop. Tyva, říkám na jeden zátah. Jo, skočil jsem to, nice. Já nevím, tak taky jak to tam potom uděláme? Bude to tam na dva díly, nebo? No, já nechci mít také dlouho. Tak já se to jeden, jeden díl. Jako by to dělá problém. Čo, asi ještě tak počkám na ty tvoje videa. Tak to potom máme spojit, mi to jedno. Tak jo. Ne, prostě. Co zas? Parkour už dneska nebude. Tak zaskáčím aspoň tady tu místnost. No šok toto. Potom další dvě týždně asi. To bylo strané. Dobré. Tento riadok si užije, ještě teda skáče. To je skoro všetko rovné. Bez padnutia. Kde si? No, tam si. A zase hen. To je bok. Kolik ti zbývá řad? To byl ještě jenom dvě řady, jo? Já si to dal spam. Ještě 4.
Naszego ciora, nie wiem, gdzie są było teraz. Tu. Do prczy, zazwyczaj się nie rozbiech. I tak mnie to teďka tak krásně šlo. Kde tam jde skočit? Zas? Ne, co tam děláš? A co dáváš si tady potom? Jako odreagovačku? To třeba let's build. OK. Víš pro? Když jsme se pokročili s tím přístavem. Tak. Może to fajnie przeskoczyć jako, że... Sypić może na to obór, tylko nie idzie. No prczy, jestem sam sam herozbech. Nie, to się nie chce. No tak teďka držím shita z toho bloku, krásně sklouznu. What the fuck? Tak, to to už jenom to skoupím. Už zase! Prostě já držím shita z toho, ten, z toho, prostě stojí na hraně a pak najednou z toho bloku sejdu. Já jsem skočil. Pamatuješ na naši první parkour mapu, co jsme společně hráli? Biombox? Ne, Biombox. Ještě předtím byla jedna. Ta vypadala taky nějak takhle. Taky taková místnost. Spomínáš? Ne, už. Ne. Když jak potom mrkej. OK. Jo. Tak. Tak, ještě jeden a... Ano. Já už to chvíli. Tak když tak potom budeš točit, OK? Čo? Když tak potom budeš točit? Že nic zbývá ještě kolik? Jedna, dva, dva, tři, čtyři, tu ještě pět? No vlastně čtyři a půl, už ta pátá už potom jde ke dveři. Tak teď ještě budeme dlouho. Zas. No se zabij. Ty se zabil. Nekonečně. Musím připravit půlku mapy na bok, že si rozlámal pořádně nohy. Tě jedna, dva, pět, ten zvuk, keď spadneš, má nějaký zlomený nohy si mal. No. No, dobře se na to pamatuju. A přitom, že to 4 roky stará verze, skoro 5. A tak to ještě stále hraje. No, teď ten taky ty na to. No to vydám na pečku. A jsou i novšie. 1,47 je. A ten klasický, ale, ten... ale to není ten klasický taky, já myslím ten klasický, ten je na 1,25. A white ještě možno. No. Tak tam na vrhu si dám další spawn point. Dobré. No a tak, Zekir, ještě dva checkpointy musíš pustit. No prčic. Teď jsem se zase pro změnu rozeběh, ale nezmáčkl jsem mezerník. A víš, co je sranda? No. Už ten chat už ani není od začátku, že už to je prostě někde od půlky, jak je to dlouhý. Chválně se na to podívej. Mně se nechce, já to se už skákat, já už nechci skákat. Ty krásu, jsem propadl až dolů. Tady prostě mezi blokama jsem propadl až dolů. A dáme si. A ty už se dokonce ten jeden pustil, dobré. Jako taktiku, dobru. Jakou? Tak, která mi teraz nevyšla. Že jak skáčem to blokem, tak držím CTRL a prostě si S-kom zpomalujem tu postavu. Jasně. Třeba to zvidět, jakože, jak to robím. Že jak se vo vzduchu trošku tak zastavujem, a teraz jsem to robil zle. Víš, jak se zabiju už.
Ty, já jsem teďka zmáčko Ečko, ty, já jsem spadnul. No, stejně jsem spadnul. Ty, tak to jsem mohl skočit ještě tam. Kam? Aha, tam. Jsem mohl trošku jeden blok vynechat, aby jsem to skočil, a to vlastně asi ne. A víš, co jsem rád? Ale jsem debil. Proč? Já jsem si dal kill na místo spampu, já to preskáčem ještě raz. To tě nezabije. Ale co se říká, co tě nezabije, to tě posílí. No, jsem mrtvý už. Tak já se běžím k tomu dalšímu checkpointu. Hra jede krásně, ty vole, držím shift a ten blok přeletím. No, aspoň mi to zabilo. Tak. Mně jde zatím všechno krásně až na ten parkour. Co? No, mně jde hra krásně až na ten parkour. A já jsem FPSka. Já mám okolo stovky, tak je kreslenky vypnu. Já teďka 60 stálejch, píše, taky dobré. Jaký další jsem se prosím tě den? Ty vole, já se spadl předtím. Checkpoint time, do prči, teďka mám se skákat se z rohu. Ne, dobré, ne, z rohu. Teda znám tak 700. Koukáš nahoru, ne? Ne, to rovno. Když pozrám hore, tak mám 6000. 1100 skoro. Jo? Tak vidíš podle FPS, jak ti to natáčí, nebo F3? Já mám zapnuté od show FPS. Jo to? No to je vidět ve videu, jo? Mhm. OK. To mám zapnuté, on tak forfa. Forfa. Když jsem to ze začátku měl, a pak jsem to řekl, že mi to překáželo, že jsem měl puštěj normálně souřadice. Oh, to je dobré. Já to si nechám ten, a počkej, to se spal, tak nevím. Co si necháš? Já, co jsem to trazí na shadery? Nějaké... Aerolock. No. To bude vyzerat celkom dobré. Ultra? Já většinou ultra, až tam jedné hype, no. To je, tady jsou ultra, jo? To jsou ty hype zrovna. No tak to jsou jiné, ty něco to je. Zase jsem retardovaný spawn point, hej? OK. Zase? Já to prostě nepochopím však. Zekir, jsem u toho tvýho dalšího šutru, co si sem dal. OK. Doprčit. A tam jsem spadl. Jaký on tady Zekir proletěl nahoru? To bylo dobrý. Tak, ukážeš každé moje rozostrenie, hej. Co je rozostřený? No to je, že ty shadery se rozostřený, že za mě věřel ostatek se ti rozostří. Jo. To nevadí. A je to, že by se třeba stáhl nějakou jinou verzi, třeba nevím. Hide, že by to nebylo rozostřený. Ne, ne, no, to je jedno. A jedno. Znám pikoty, jak to. Čekat. Okay. Ale to nejsou až taky pěkné. To jsou ultra, ty je to. Čekaj ty jména, jaký verze to stalo? Čekaj Ultra. A ty nesu ještě, a ty si nechal teraz. No, aspoň mi to zabilo. Možná jsem se chtěl dát na tom boku spam point. Hm. Tak před ním spadnu. Cvíla. No, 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 už se zabiješ. Exekir. 53 minut mám na stopkách. Hm. Tak moje jsem ti dobře, že to je jedna hodina. Pro mě možná tak hodina 15 si myslím, že to bude, než se já dostal nahoru. Ještě konce mě, já mám nesmrt jenom postavičku. Tak ještě písku. Parkouru. Survivuji našemu, co jsem se včera tam tak zabil. Věř v tom Branchmine. No. Tak tam s pár blokou se zabijem. Tu přiletím půlku mapy. Dole. A nemůžem. Je to teďka velký chvilku trvalo. No, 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 nějaký peaceful a jedna devítka, v jedna devítce se healuje strašně rychle, tak. No, tak i tam máme jedna desítka, tu máš jedna. No však jo, od jedna devítky se healuješ rychle. Od jedna no a proč jsem se tam zabil? Ne, že tam to bylo najednou. Tak to máš přece jen postupně, jak skáče z těm bloků. No, že to nebylo vůbec vysoko. Ne, ale prostě se zabil. Tak já už ani neskočím toto, no tak už já už dneska dokončím toto a mé auto 4.
A předtím vypni video, aby se ti to video nepokazilo. No, mě se to nepokazí. U mě se natočí plocha. Co bychom si mohl vypnout, he? Jo, to je jedno. Co? No, že by se mi nenatačala plocha. A potom by mi nešel natáčet Minecraft. To je nějaký divné s tím čudoupoj. Jo. To nějak nespolupracuje dobré. Zase proti polku mapy, aby jsme se zabili. A však tě to zabilo, prosím tě. No tady to je ten rovný řádek, jak jsi říkal. Už tu jsem. Čeho, já jsem to dal. Fakt? Jseš nahoře? Tu já mám blbý spawn point. Takže spravím jistnosti, no tyhle. Proč se bylo tomu kezku, že jsem říkal. Tu já mám blbý spawn point nastavený. A to je iba skok do vody. Vím, že když jsem byl. Aha, a ten nohává opatý mu děsta pro voda. Doufám. Jo. Ty říká, kde jsem byl, ale. Počkej, říkal jsem, že máš celou ten rovný řádek, kde to je? Tady. OK. Takže tady uložíme nejprve tohle. A jíka to otestuju. Jo, dobré. Teraz mám zase jiné doktoreho Street Shade Resulta. Jo? A jak to s ním to vypadá? Celkem pěkné, to je také lepší. Že to až tak nějak nezmení tu hlavu, zrá to dobré, tak či to. Ovo, to je cesta. Jaká cesta? No k tomu, tu. To je osvětlená. Jo, ten tu já myslíš, jo? Neskáč. Lebo vrbal dětko zdravotce, tak už jsem přidal ten tečka. Čekej, ten tečka až nakonec, jo? Však ok. Až, já myslím nakonec ty druhý místnosti. No je dobré. Já si potom nakonec ještě budu chtít celou tu mapu proletět znova. Až to dokončíme. Čili ten tečka byl až úplně nakonec. To byla strana, co jsem použil, to jenom to bude trvat půl hodiny. No tak, no, keď se nebude chcet. Co? Keď se nebude chcet, tak to dám těm věčka, keď mě to cíně. Takže říkáš, že ještě není jistý, jestli to bouchne. No, iba tak prostě možno jedno ten věčku dám jim. Dám na začátek a piju na koniec. Tejto místnosti. Je jsem. A i skonečně jsem to skočil. Tak teď to hnedka uložíme. Počkej, to tam listy a uvidíte na čtyřkos. Ty vole, no tak taky jsem tady u toho tvýho šutru. A co ty tam dáváš zase za listy? Co nič, děláš? V těchto šedroch jsou strašně pěkné ty ouče. Co tam zvoní? Aha, zekyn má zase muté, ne? No jasně. Klasika. Přezamočí se teďka poslal nějakých 17 MB. Hraje nějaká hudba? Ne, škoda. Nehraje. Taky pojde něco. Teď konečně začíná něco hrát taky. Ať to není tak tichý ta hra. Když je Zekir pryč, tak. Taky točíš mě aspoň. Jo, točíš. Ty vole! Já si ze mě srandu. Tam zase je, to tam bez tak teďka dal. Tak abyš někam už. Že jsem si sem aspoň dal ten spawn point. Ty vole! Taky jir, pojď se tam nějaký blok. Taky jir. Co jsi to asi dal za čas? Jsem doprostřed.
No, díky. Si děláš ze mě srandu. Yes. Jedem dál. Ticho. Tak, dobré. Nice, viděl jsi to? Já ty radky jsem dal většinou tak. Jsem to vždy středil spawn point a... Top. A viděl jsi to, držel jsem shift a stejně jsem spadnul. No. Ty vole. Co je? Já už neskáčeš tak. Mě zase toho, jak to vidím. No. Ty vole. Ještě druhá myšlenka, jsem zapomněl. Tak hovoril, že se počiněme, no tak doufám, že není za kérna. Můžeme se tam jít potom podívat, až toho skáču. Jak vypadá. Ty tam ještě nechoď. Já jsem vám pozoroval, to je. Jo. A jak? Můžeme to zkusit a uvidíme, co tam dělat bude. Od mě zrady, že by tam bylo něco. Také, zákerné. Maybe. Maybe. Ty vole, mě se tady rozběhlo. Nějaký lak. Aha, copyright. Zapomně, to budeš mít na YouTube taky. Vystrejněn. Není problém. Dám, vypnu zvukový video. Počkej, skáču to znova. Asi ne? Ne, že tam je to rovný. To je tam je to rovný pode mnou, dobré, ono to jenom vypadá podobně. No, nechci skončit jako ty, víš co. Co pak? Já, tu si já nechcem mít zase hodinové video, ale... Co nechceš? Hodinové video. No, už to má hodinu, hodinu a minutu, teďka. Tak to vaj. Skáček Fredka. Já nemám zapnutý cheaty jako ty. Jaký vtipný ještě. Co? Jaký vtipný ještě jsi. A ty ne? No, já nemám cheaty. Prej, že není vtipný, prej, že není vtipný. Ty jsi vtipný, já jsem zase zasvěl. No ty jsi vtipný, prej, nemám cheaty. No nemám, uvidíš na video. Jo, taky vtipný, to... lidi, slyšíte ho? Slyšíte na ho? Na testovny to... Dobré, já ti testovny zmažem. Opeš to ještě raz a na čisto. Už nikdy a nesmí, máš čas. A dá se ty ne já. Já jsem ti mohl zdat pryč. Ale hrno. Jak je to schádno ty boky, jak schodíš. No, obíral mě to po půl HPčku. Ty vole, běž už někam, fakt s tímhle. Začínám být naštvaný, protože jsem to vždycky lagne. Voupisy, voupisy. Pro Adam zvykně hovořit. No Adam, Adam je taky jiná kategorie. Aka. Sama pro sebe. A ako by si upomenoval? Co? Ako by si upomenoval? Radši nijak. Co tam vůbec jíš? No já jsem tady říkám karmelové cukríky. Už mi to tady hrozně ruší, ty lady, pokoj. Vysni někam. Ty, já jsem si vypnul ten zvuk. Tak, a vypnul jsem si repráky. Dobře, už jsem si zase zapnul. Co mě chceš počúvat? Ne, víš, jak to je nepříjemný zvuk? Ne. To by se to nezdá, ale... Počkej, jak jsi, ještě zjem také tři, a potom začnu s těmi čtyřami to už puštit. Dej pokoj.
Ale já myslím, že nechceš mi hodinový video, akorát to takhle zbytečně prodlužuješ, že mi znervozňuješ a já padám. Jak tě to bude znervozňovat? No ty vole, víš, když jsi slyšel, jak to je hnusný zvuk? Však je to počuje. Pochybuju. No tak počuji. No vím, že tebe to zní jinak než u mě tady. Ty vole, jak jsem to nemohl skočit? Já už jsem normálně spocený, ty krásno. Ruka mi bolí. Co jsem si zase stěhal? Z čeho? Z čeho? Z týhle postraný mapy. Hej, hej. Vyhovorky. Jo? Někdo se tam vymlouval, že tam musel skočit, protože tam má boky. A musel si čítovat. Já bych ti dal ty boky pryč, že by si tam vyskočil těž to ticho, ale položil si jich? Položil. Některý ne. Některý jsem si chvíli přeskočil. Jeden. Dva. No, už jsem ti povedal, že jako, no, já jsem ti povedal, že se to musí skákat ze středu bloku, no, potom už to jim nešlo. Jeba, furt dotačím trošku kameru, nech je vidno. Máš přesně jedničku, ne? No. Jediné, čo mi vybrali vo výhľade v pravom dolnom rohu, točítko, že jsem ten mikrofon na zelenú bodku. Na co? No, že je nahrávám. Je tak. A to, ale na já video by to nie. Červená? Je to zelené. No tak, keď mám zapnuté, no tak to vidím, keď mám zapnuté, no tak to tam není. Takže, tak. Jako je to zapnutý program nebo přímo samotné otáčení? No, záznam, že když se nahrává, no tak se to tam zjaví. Jo. Ale na videu to není vidno. Nebo já vidím. Já vím, že tam je potom na videu vidět, teď na ty tvý videa koukám. No. Oh. Tak je. Za chvilku tam budu. Mám to zase len z flary. Hej, tuto tu vyzerá ako oko. Co? Keď ako by som to ukázal, toto tu, čo je pod tým diskom, vyzerá ako oko, pozrite. Puste. To je jaký luminat. To začínam bať. To je jak úsmel. Ja víš, že lumináti mají oko v trojuhelníku. Tu je oko, tu je nos a tu sú ústa. No to je brada. Zvědavý, co tam zase vyrábíš. Já nic, co šejdry. Šejdry? To je spíš tak štrupek, ne? Víš, tam má vlastně jiný textury. Ne, to jsou šejdry iba. A ty jen sféry. Z toho jsem ukázal také, víš, růžové a tak. Jo, tak. Rekir, poslední dva rohy přede mnou. Budeme se potom tápat, jak vypadá ta další místnost? Ty třeba to bude krátký. No, večkej. Co bychom již tak potom dali, ne? Ještě, když by to bylo krátký. Mhm. Když by to bylo třeba, na, nevím, na 5 minut. No. Já říkám, doufám, že mezi tím bude nějaká pauza, protože já si budu potřádat pauzu na ruku. No neříkej, že ty ses tebe nezačala bolet ruka, jsi byl tady v těch místech. Ne. No, už se divím. Hm. Takže se zatím pár do statistik, kolik máš skoku? Co? No, pozorám. Kolik? Pověš tam, nice. Že je to hnedka na té první stránce, to general. No, vím. Tisíc 338, tak počkej, já se vám na svoje. Statistiky... Jump, já mám 1043. A pochybuju, že tady získám 300 skoku. Hm. Že víš, co to znamená? Tak já jsem skákal, aj keď jsme běhali ještě to. Jsem tunel. Ještě jsem tu potom obskakoval tý zajaco. Já taky.
Ale to si stejně nemohl získat 300 skoků, dáš ještě tak prostě den, co se? Denně dám, ale dám taky jiný čas trošku. Potom to bude tma. A to je přímo poledne. Nešustí. Nechal odbavit, nebo ne? Hele, tady se ty bloky mění. Tady jsou poprskaný a tady už ne. What the fuck? Mm-hmm. Desinct. Hej, víš, já jsem fakt zvědavý ty krásu, kolik tady potom na konci bude. Kolik tak ty budeš? Tak... 10 je asi veda, čo? Co? 10 je asi veda. Jako 1000? No. Proč myslíš? No. Kolik má tato stěna? No, je to vysoké. By som dal krát, tuto stěnu. Tuto, a budu jsem nějako... Vím, že musíš brát, že i dno je. I dno je vyplněný. To já pokud se napadu, to poděláš se jestli jedno. Je? No. Jo, takže to máš dno. Stěny. No, tyhle bloky, jsou tak, po který, tyhle bloky, po kterých skáčem. Tunel. No, širku. Nezapomeň, že ještě tamto, že 2000 máš jenom na kolejích. Je to každá kolej nějak 1000, krát dva to máš 2000. Dobře, dávám 10, až mám 10. 10? Mhm. Tak já si typuju 30. OK? OK. Tak si ty čísla ještě tak pamatuju. Konec první místnosti. Jupi! Zakir! Běž někam. Tak co, byla to makačka, víte, nyní si trošku odpočinete, čeká vás totiž 99 bloků dlouhý skok do vody, skočíte šipku, tak je čekej, co to je, dala jsem vám se další checkpoint, co tam je napsáno, skočte, taky skáčeš, já si počkám, jestli chcípneš, přežiješ to? Aha, nepřežiješ. Opět voda. Co? No opět voda. Proč? No už ne. Proč? Nechápu, že jsem na prvýkrát zomrel. Jak jsi mohl umřít? Nevím. Počkej. Tato páčka vám celý... Nebo. Vám celý tunel rozsvítí, tak taky dá zase noc. A já to pustím. Dal jsi tu noc? Vůd. Já jsem dal ty... Tak poběž. Ne. Jupi. Tak jen vidím další místnost. A to okay, je, ještě nějaká odbočka, počkej, co to je? A nepáči se mi to. Proč? No, bo to je nějaká velká. Další ček můžu aha, doporučit. Čau tě. Dá zase den, už jsme na konci. Hodně štěstí a pevné nervy, druhá místnost. Do píče! No jistě. Říkám, že tady to bude na 5 minut a bude to je snad ještě větší. What the f? Ne. Zakir. Kdyby na tam tu. Kdyby jsem to porovnal. Tak proč to ničíš, když tam jak byl ten checkpoint, ne? Ne. Si za to má pověřně zasloužit. Já se, že to je větší asi. Tohle je větší? Počkej, jdem hore. Ale tam se dá proběhnout Zakir nakonec tady pod tím. A už je zatím konec. Řekni, kolik tam je Epsilon. Mně přijde, jsou ty místnosti popravdě stejný. Kolik tam je Epsilon? Na hodnom boku? Mhm. No počkej, já jsem tady stál na dverách. 99. A já jsem úplně do té první, počkej. Tam bylo 98. Takže jsou stejný, tak... tak je, tohle nám trvalo hodinu a čtvrt. A myslím, že mě ale nepíše. Tak. To píče, tohleto. Tak, pojď sem, pojď Zakir ven a doprava potom, jo? Od tunelu. Ukončíme to, tenhle díl. Veš? Jo, seš tu.
Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za schvíli, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit a jestli vaše hodnocení přečteme, taky to teda bude mít na dvě části a to pravděpodobně spojím do jedné, aby to nebylo zbytečný. Aktuálně máme to 3 hodinu a 4, zvládli jsme teda tamhle tu místnost a v příštím díle se můžete těšit tady na tu, ale taky pokazem, za touhle místností už je potom konec, jo, takže. No, já to vidím. Ten konec. No. Tak jo, a vlastně někdy u dalšího dílu. Ahoj. Nikdy, čus. Myslíš to? Mhm. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u pokračování minulé parkour mapy, tam opět se jmenuje Large Hardcore Parkour Map a jak vidíte, jak jsme tam, kde jsme minule skončili, že nás stala tady ta druhá místnost a... No. Zekir, chceš něco říct? Tak ne. Tak je to všechno, mám. Jako jsem ukázal, no. Jinak tedy. Stále funguje. Tak, či já vypouštím stopky, tady to dotáčíme asi, no ne, asi ale po více jak dvou měsících. Dneska máme sobotu, 6. května, 10 hodin dopoledne. Tam to jsme točili na konci února, tu první část. Já to tady se střílám dohromady, jak je to tam má na dvě části. No. Čili stopky běží a můžeme jít asi na to, ne? Mhm. Připravený? Mhm. Tak já to ještě tak opravím, počkej. Já vidíš. Počkej, ještě mi pijeme bráky. Já bych se možná mohl zapnout, co? Musím to jen dva. Details? Jo. Ale já mám zapnout, tak proč je nevidím? No, čekám zapnutý, já mám shadery, tak vidím přes bloky ty mraky. Ok, já nemám shadery a nevidím žádný mraky, abyste mi vám zaplý. A už jsem to přeskočil, sakra. A byl jsem už až vrohu. Jak jsem se koukal na předpověď, tak by vážně odpoledne tam měl začít pršet, jo, takže... Tak je středa mohlo pršet, je čtvrtek, že jsem tak pozeral. A světil jsem to. Jdem set home. Set home. Počkej, jak to je? Spawn point. Ježi, spawn point set home. Set home bylo tak před dvěma lety. Hej no. Set home a home. Já se ho dám tady ten spawn point. Taky se koukám, spadl zrovna. Doprčit. Okej. Co pak? Teraz jsem hral GTA 5, takže si bude možno mýlit shift a centrové na sprintování. Zase? No. Tak to můžeš nastavit? Sprint na shift. Ne. Už ne. Teď jsi na to zvyklý, tak... Proč to nenastavíš? Tak. Ještě to je vysoké. Co je vysoké? Místnost? No. Já se vlastně, až se rozkáču po těch dvou měsících. Jsem od té doby pár dní vůbec nehrál, co ty? Já jsem tady nehrál Němcečko prijadně. Jsem tam survival, co mám svoje. Jo, jak to tam jde? Úplně. Kdy natočíš další díl? Nevím, kdy budeme čas a kdy budeme ještě nějako sam doma. Tak. Jsi taky doma? No jo, nejsem. Ne, ty jsi někde venku? Ne. Tak kde seš? Tak, maj. A
až takhle? Ty krásně vidím na té minimapě. No, přesně do vchodu se trefil, tak to bylo dobrý. Ježišmarja, já jsem to přešel. Jak zakryt nám to nám trvalo hodinu a čtvrt? Ta první místnost, jak myslíš, že bude tady tak dlouho trvat? Velkše. Ten má být větší. Myslíš, že je větší? Já mám pocit, že jsme mnoho říkali, že jsou stejný, ne? Ale nevím. Nevím. Tak, jmenuje se to Large Hardcore, takže... Jinak je zase test. Test server další. Před týdne vyšel 9.18. Teda jsou ranked beta novinka. A co tam je za novinky? Zkoušel jsi to už? A co tam je? Mapy. Ranked beta jsou tam. Jo, to co je? Tak má Bitcoin, to dostává žranky. Já to jsem viděl, kdo to točil. Toncak myslím, že to točil. Jo. Ale to bylo myslím na 9.18 už ne, tady to. Mě to přidal až teraz. Ta frontline by byla 9.18. No ne frontline, to je frontline. A tam jsou taky ty ranky, na frontline. Já nevím, to jsem nějak nepozeral. To pojď, ten sek na to točil video, tak se již tak nechce. To je jasné, no, že si před rohem spadně, no, je jasné. Co pak laguje? To snad ne. Tak lag jasně, no. Tak proč padáš? Ty takový profi parkourista. A zdá se mi to, nebo taky vidíš na těch stěnách takový divný čáry. No, tak je vidím čáry, tak bez toho hol šedry. Čekat, ale já vidím taky čáry. No to má v pohodě. A to má v pohodě. Jo. Třeba tamhle ty čáry. Při zoomu to není zase tolik vidět, ale když mám zoom, tak jo. Sakra, třeba jede nahoru. Roprčeč. Tak, jestli nechám pořádně všechno načíst. Když jdu seš tam, jo, čekej. Já si to budem jako mini shader, neukážem toho moc. Sakra, už jsem tam byl. Co máš teďka na shadery? Pořád ty samý? Ne. Jaký? To tam kuda. Jo. Počkej, už jsme spawn point. Ach jo. No, jak? A? Fuck. Co jich chcel? Tak, tady si dám spawn point. Sakra. Tak to tady nade mě jenom křupalo. To je dobrý. Teda jsem mal na malé, aby jsem spadl. Jo? A mě spadl snad. Tak. To je, já to tam profituje S-kovečka, že by jsem stopil se trošku z duchu. Potom spadl. Víš, co si nemím představit? No. Udělat si challenge? A proskákat celou tu mapu bez shiftu. Když prostě je tlumačka shift. To je bylo, co? Já jeden živně jako ne... stváčem. Já jdem skoro... Zatrvalo Včko, necerník a Sko. Shift skoro vůbec. To já teda mačkám skoro furt, jinak z těch bloků přepadávám po, přes okraj. Tak já to beru skoro na jeden zátěh všechno, ty vole. Jo, já jsem si říkal, že asi tři kostky na jeden zátah a jsou u checkpointu. Já se snažím tě určitě celou stěnu dát.
Tak to si něco nevím, čím. Tam jsem byl. Zastavání. To spadlo do díry mezi checkpointem a... Počkej. Co? Tu? Je otvorený checkpoint, že jsem byl už někde jinde. Tak možná jsem... Počkej. Tak si to zase možná spadl, byl zpořádek, víš, jako poslední. Okay. Tak. No tam jsem byl hej jeden vyššie. Jeba. Tu, takže jsem byl tu. Já to jako budí. Máte to tady, co? No, ale tam ten je otvorený. Víte, co musel být tu, no už. Asi. Nevím. A potom ten tak čepan, že byl otvorený. Musím tak přišel, jeba, what? A nebo jste neotevíral, ty jo, nějaký duch. Poltergeist. No, poltergeist. Tak, dáme si dám další spawn point. Tak, to jsem dal za těch celkou dlouhou stěnu. Má hned na tromboku jsem potom spadl. A tak. Sakra. To zatím nevydržel, že to mohlo pršet. Dám na světě slunko. No, motorka. Taky jsem motorko. Zabij se. Nějaký žikový dnes. Ty se za chvilku budeš nahoře, co? No. No. Mám tak polovicu za sebou. Ty to šedrov tam tak nie je všetko vidno. Co to bylo za zvuk? Nič. To je z těch starých Minecraftov, teda když tam si to... Jasne. Skočil z nějaká ďalba. Mohl by se polka zvířka mohla? Jinak nevím, co to je, to druhé dělo. Jo, to to poví? Ne. Ty, tam jsou to dva věděl, dvě nebo tři? Tři. Mám to už... To je tě 105. A má to 242 pena iba. Toto pojím 260. No, má 9 pointíru 240 pene, no, nejo. No tak to už máš dobré. No já jenom, že to mám na ty svý 34. a to je 8. Tak se někdy byla 9. No já nevím, pak přišla jen 103. To dělo, mě prvé výzkr jsem dal, jsem z toho 4,5 s tím novým dělom. Jo? S tím základem jsem ho najvěd asi tak trojku, je to zgoda. Takže říká, že vydělává, jo? No. Tak by na to čekal, že trojka. Ty své replaye. No, to nevím. Ty krása, to ho natočený vydaný dávno. A ty jsi ještě na tom schopný. Tak když nemám velmi teraz čas, prosím traf se, no jest, tak, no. Ukáž na to video, co jsem já natočil, ty replaye. Za 100. A teraz se trochu mezi boky. Už začínáš mít nervy, co? Stala. Kdyby ma to aspoň hned zabije, musím z toho dát to kill. Tak. Jsi tam spawn point, tohle to tu je. Když na tu spodní, na ten spodní řádek úplně, tak by tě to zabilo, ne? No hej, že buď se trochu, nebo se drahím prostě mezi dvě boky. No tak to je potom problém. No to jako dva se ty micro nehrál, tak zatím by to celkem jde. Celkem? To je teď asi někdo přidat, víš, než já. No to jsou ty cheaty. Bez tak máš kreativ ještě. Tak co čím to tak nemůžem. No proč by ne? I v kreativu funguje kill. No tak to bylo vidno, ne? Že nemám srdíčka. Ej, kde jsem, tu jsem. Super. Tak. Tady si dám další spawn point. Samozřejmě jsem zkoušel
stěhovat ze severce z evropské stránky Vodka, co to nejde šlo. Přišel jsem na Ruska, ale to vyšlo. Židí. No ale to víš, Rucáci měli vždycky výhody. Mají 5 serverů normálně, nejenom 2. Tak to je dopadá. Přesně, takže jako. A oni mají 5 a pochybuju, že jim tak padají. No tak tam je větší množství toho hráčů, hej. Viděl jsem takový obrázek. Bylo to kreslený. A stáli tam dva lidi na louce. A prostě na obloze byl ten znak toho wargamingu, víš, ne, takový to. VG. A bylo to, jakoby, zatím to mělo takový ty efekty, jako, aby padá server, něco si přeji. Víš, ne, to měl takový zase ty efekty ty padající hvězdy. Tyko to mě docela pobavilo. Možná, že si vzpomenu, tak se pronu i do videa. A jestli ho ještě najdu. Tak Rusáci mají taky kampaně, že dostávají osmičkové premiáky zadarmo. A tady to stojí litra. Mně se daří rozbolet na E6-ku. A na tyto štyrko je no, ale podle mě bylo jisto. No tak, E6-ka, to je takový premiák na dvě věci. No, tak dá se. No. Ale ti odsvědělali toho let's playera? Je jednoho hráča, a je to Čech, a je v skupině, v které si je denně dá tak 3 screeny z E6, kde nastavil 5 a viac. Myslíš toho Davida? No. A já mám ti odcitovat jednoho let's playera, známýho. No. No. E6, kde má pancíř, náboje tomu lítá i z motoru. Tonček. Toncak. Zaničo. No tak pancer to nějaký má. No, teď kolik to má? 200 max? No tak... Má to pokopené, no. Tam 4 bloky, ani můžeme možná skočit. To, ale, možná dřív to bylo dobrý, ale dneska... S těmi... No tak by teda se s tím bylo zahrať. Goldy, tak. No Goldy, se, ani tomu, jestli to myš nedá říkat Goldy, že už to Goldy nestojí, už to je za kredity. Ta munice. Bombonky. Jako Gotry hovorí. Knedlíky. Víš, kdo říká k tomu knedlík? Ne. Cezar. A tak ty z těch boky se s ním skočit, ale nevím. Tak nejde. Co tam nejde skočit? Mám 4 boky. Musí jít bez shiftu. Kaš. Však neskačem bez shiftu. To nejde prostě. Tak aspoň trošku stáhnu ten tvůj náskok. Ale zaklid, mám pro tebe dobrou zprávu. Hej, ale však to nie je už normálne, ale toto. Tak jestli říš jednu dobrou zprávu? No. Na co už máš jenom 2 řady. A pak už toto budem po zbytok videa. Kde to podrbaný v 4 blokoch. Dám tomu pečanci potom. No. On sa zabiješ ty. Znal jsem keep inventory, asi dám do ruky ten instant damage. A ty víš, jak ten příkaz na ten inventář? Veď keep inventory to. No to jo, že ne, to je něco tam je velkým písmem napsaný. Game ro. Dead message. Já jedině nevím, že to je celý bez meze, všechno. Nejde, co? Nejde, a nepojde ještě 3 razy a... Půjdeme ale jetať. Kašlu na to, už po pátý se spadnu před tím jedním blokem. Vlítnu si tam. 2 pokusy tomu dávám. Tak, spawn point. Tak, poslední pokus tomu dávám. Upír? Zdá se mi to, nebo se stmívá? Ty máš to sedět, kdybys to mohl vidět. Stmívá se nebo ne?
Jo, ne. Když se dáme teraz tyto například. Co ty chtěš šel na vidno? Jak jsem ti to? Jaký jsi dal? Jak se jmenují? To je jistě, co na začátku. To už byli? Čokapik? Mhm. Posledná šance. A kdyby. Je tam žádný rozdíl a odběr vyhrá FP zbytočně. Tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. No tak z 800 na... No, z 1000 na 130 to je poznat asi. Tak, spawn point, kde je tu? A to můžeš natáčení už... nebo bez natáčení? No, tak mě natáčení nebude ani FPS-ko. A já myslím ty shadery. Ten pokles těch FPS. No tak bez shaderu to teraz dám. Ježiš, já jsem viděl. Tak 800. Počkej, jestli teďka vypnul video? Ne. Dobré. Přes další 4 bloky? No, tak to kakám. Třeba bys to už skočil. Tak. Teraz mi to je tak 800-700. Bez shaderu. Ne, bez shaderu. Já bez shaderu. Když za shader je on tolik, tak... Teraz zapnu shader, například je ultra. Možná nějaký light? Vidí, co šlo, ne? No, ultra 80, 30, 70. Dokud s tím se dá. 6. Já tady mám 40 teďka. No, a že chápu, že kolesa to. Zřím dole a... 64, 3. No já, ten rozdíl. Toto a toto. To jisté. Koukáš přesně to... více nebo máš to show FPS? Mám show FPS. Já čo, taky spadl dost krásně přede mě. Hm. Asi dva bloky. Tak, musím koukat, teďka jsem tady ještě se pořádně načte. Tak. Sen. Ty vole, to jsem ještě vykopal věc, hej, tak jsem to skončil. Tak. Uložit. Já jsem ten Minecraft zapol, že já jsem to zapol, že já jsem to zapol, ty vole. Neboj, pak dáme tak. Na letzpo, to si odpočneš. Tak. Mhm. Aby to bylo ticho, já možná do pozadí něco pustím. Klidně, když to bude no copyright, no i když mi to asi nevadí, jestli to bude copyright nebo no copyright. No tak jasně, že no copyright. Tak nechci mít označené video, jedno už mám. Bo jsem to dal host, ale jsem to nedal i veda z té pesničky a čas značili. Čekám, je to jedno, já stejně u toho svýho žestku vypínám zvuk a používám takový. Tak já bych se mají tak, těbe to by to nebylo počuť. Kde to pustím vůbec se skomp. To budeme tak maximálně na sluchátkách. Něco pustím. To vystrihněm ten Facebook, že to bylo vidno. Teraz bude strih u mě. Taky menší. A potom jim dám černou obrazovku. To nechám na tobě, hlavně to nepřerušuj. No, je to on stále postěný. No to já myslím potom při renderu. Mhm. A tady mám hlavou něco a to mě tady hrozně irituje. Ne, já jsem se měl dát spam point. Tak znova. Ty krásu. Yes. Tak jsem tu, tak jsem tam prostě nějaké NCS Gaming Music 2017.
Jo. Jaký je dlouhý to video? Počtěl z YouTubeka, ne? Tady máš dlouhé stažený. YouTubeka. Má to hodinu přesně, a 30 sekund. Tak to je mohlo být. No tak já jsem skoro na konci. Já jsem třeba tak v půlce si myslím. Nevím, že mám se za pesničky, to řekl tam je nějaký koncert, který se někomu měl vypáčit, tak sorry. Já jsem to ještě těžně počul, takže. Půjde něco zekře. Čtyři bloky! Zas! Třeba. Ty vole. Třeba tohle tam bude. To je... Mrda se zlozu na to, že se je rozkákat ani čau. Ježiš, pane, co mám schodil. Chyhy. Jsem naskočil, ty jsi tam spadl. Ne, co kákám, ještě, já nevím, skočil čtyři bloky už. Sorry, ale... Gáme Mdoe. Mdoe. Tak. Tak. Co z toho se tak vyslá? Point. Nič. Co se šta? Až to jsou před koncom. Čtyři boky. Já to zase čtyři boky. Jsem to skočil, jsem to preskočil. Vyskočil jsem tak vysoko, že jsem to preskočil. Já jsem byl tu. Vidíte, to jsou ty tu. Prostě skáče tak vysoko, že přeskakuje pomalu celou místnost. Já ho roznost. A to jsou asi 3-1 hora, to budu skákat zatím. Když stačí medzerník skor. Samozřejmě. Tak třeba jde nahoru, jde, ne? Aha, mi se to pustí reklama, že to je zredovaná pesnička. A to reklama na Kiu, či čo to bylo. A je Kia Sorento. Je to prdele. Reklamy všade budou dávat. A že novou copyright. A potom jsou na reklamy. Co to je znamená copyright, jo. No, no. Tak víš, taky si musí něco udělat, ten kdo to tam nahrál. No, tak... Se já stal jsem ti sednout, no to si to užije. Tak to se dá potom připravit, to nebude jenom jediná reklama. No tak potom to musel ještě skoro, takže... Pohoda. Ču kráso. To se zmáčku Včko i Ačko najednou, ale tě ne, nejde to skakat, prostě už... Tak. My jenom ještě skáčku dotočíme. A pak ti můžeš slíbit, že parku hodně dlouho nebude. No tak parku může být o mě také to šivenosti. A sakra. Ah, tak. Tak to tě se moc nepotěším. Čo? Po tohle je tam jedna mapa, ta je celkem v pohodě, to počítám, že bude tak na max půl hodiny. Ale pak tam je jedna šílená. Zekir. No. To je celá tenhle způsob, akorát ta místnost je od země do výšky 250. Z hradom nemusíme jíst ty mapy. Co? Z hradom nemusíme jíst ty mapy. Tak já můžeme... podle pořadí, jak byly vytvořený. Já byla k něj spíš poslala, takže... A vy jste normální lidi. Tak si začal stávat. Aby jsem zemřel. Tahle mapa je z dubna a tam ta šílená je z konce června. Klud. Samozřejmě, že... Mě rozpěnič. Že ten plastový pohár, když ještě tak hodím ten plastový pohár a ne myšku. Jako chtěli jsem postat na Facebook tu myšku rozbitou a každý řeč, to je moja. No tak jak jo. Jakože mám novou myšku, aj, ale zatím jde a je celá. Já jsem ještě do... Tady musíš mít ten železo, ne? Já postala. Oba stola. Ještě jsem paní nebuchl ani raz. Takže je to stola. A co klávesnice tam schytala kolikrát? Ani raz. Už měla nervy na lagy, takže... Tady jsem vůbec nebuchl.
A co nervy? Kolíba. Na 9-18 artist. Dá se mi 2,37 stověnko. Hej, zase těch checkpoint za... Co se stalo? Já jsem zas... What? Co? Já jsem tu už byl těž. Tak možná zase jsem... na kraj boku a pak je to o řadu níž, no. Ale neskočíš na stolik. Tak mi jasný, že chceš nějakou část přeskočit, ale ne za stolik. A počkej, tam jsem byl. To jsou ty čtyři boky. To jsou ty dvě čtyři boky. Takže... What the fuck? To... Já pocit, že bude někde tam na ty kratší stěně, jak to zvátíš, no? Tak tam někde... No to nasadám. Já nevím, ty ale co. Víš třeba do rohu, začni od toho rohu. No več. Potom byly ty dvě za sebou čtyři boky, takže tam jsem poznal, že tam jsem byl. Já mám blbě nastavený spawn point. Ne. A i každý jsem byl. Už to tak. Ale když jsem se prosím tě, ne, ty už to máš příkazech. Teď kde jsem byl, podle mě jsem byl tady. Jo, asi tady jsem byl. Teď počkáš znova. A pořádně. Hohohoho. Tak ještě jeden, dva... Máso pilo. Tak... Už mi vedle něho stává. Co, počítáš už bloky nebo ještě řady? Tak bloky určitě nepočítám. Já jsem fakt zvědavý, kolik tady bude na konci napsané, když mám nám už nějaký kreativ. Tak kde jsem byl tady někde podle mě? Byl tady. Nein. Kde mám ještě furt kreativ? Okay. A to jenom chvíli. Tak, jsi nám spampl. A, taky, víš kde jsem? No. U těch tvojich čtyřech bloků. Hm. Oblíbených. Čekaj, já jsem spampl. Dobré. No, tak. Jestli to přeskočil Zekir, tak si myslím, že se nic nestane, že přeskočím i já. Lalala, tarata, tatatatata. Já jim to zašli hluboký za koně šuj. Ne. Šok, já jsem to taky přeskočil. Tak. Já jsem to tam zkoušel dost dlouho, protože... No, nešlo to tak, že já se s tím nebudu mordovat. To by nějaké. Zase tak dlouho netočíme, víš kolik? No. 32. Mám na stopkách. No je to lepší než minule. Minule to bylo hodinu a čtvrt. Teď mám 3. Teď mám 30, už jsem skoro na konci a já se taky už blížím. Nie. Spawn point. Tak. Tady si dáme další spawn point. Tady jsou tři a jdem nahoru. Ale skočil jsem to na poprvý. Taky skočil jsem to nahoru na poprvý. To já už velikrát, tak posledních 8 bloků, a tu je 4 bloky. Zas. Jo. Já už jenom jako doskákat ty 4 bloky. Musí být rozběhnutý z dalšího skoku. Teda jsem to takto dal prostě úplně pohada. Koně z druhé místnosti. Takže tak se mě zase pojď spektátovat nebo... Protože konec. No tak mě pojď spektátovat teďka. Víš, že jsem? Google reklama. Tak. Na Axiu. Jaká reklama, oni pán. To je z Axi. To s tím hojícím strojkem. Víš, tak teďka jsem teda dobře sekla. Jako ten rozumně čas, aby bylo pěkně světlo. Počkat, nejsem nějak dole? Asi ne. Nevím. Yes, konečně.
uložit. Tak, dobré. Spam point. Jak pojde něco? A jsem ticho. Teraz máš dramatickou hudbu. Ach jo. Další uložení. A dál. Hop, hop. No tak tady to si nedám, najednou. No, je to říkám. Ještě jsem si to uložil. Kolik to je? 4. O, tak teď jsem to dal, nevím jak. Jaký jsi tu? Máš dramatickou hudbu teraz prostě. Jo? Kde jsem? Aha, tady. No tak teď to bylo úplně na prd. Tak je u vás teďka už tak teplo po ránu. No. Tam je asi někde 17, teďka se tady koukám na stanici. Kolik u vás? Nevím. Počkej. Co pozřejmě na mobil? Tak se pojď na počítači, ne? A ten musí být na mobil. To je jedno. Tak říkám si, že tenhle ten mobil, že tam čekáš půl hodiny, než se ti zapne. No už mám druhý. Vidíš, to zase mě pochlubil. Od kdy? Já vím, týždeň, dvě. No to jo, ano, to beru. A jaký máš? Tam hlava... taky Samsung Galaxy Core Prime nebo něco také, mě to stačí. Toto tak... Čekaj, to tam nějaká na těba tu kameru, na to něče jiné. Teď já to už radši než nepustím. Nebo copyright. Pust tam, co chceš. To na... Může třeba pustit něco. Co tam máš stažený, ne? V počítači. Radši ne. Proč ne? Nebo copyright. Třeba. Tak 19. Jo? A to je podobně. No to, že je to a půl 11, si myslím, jako je to je celkem takhle, květa. Ježišmarja, tady jsou 4 bloky. Fuck. Ne, já už to neskočím. Já dík za ten den. Tak, kde jsem byl? 3 bloky. Tady jsem byl. Tady jsou ty 4. Byl jsem tady, mám to natočení, takže žádný cheat to není. Existuje taky říkal, že se skáčou ty 4 bloky? Musí být rozběhnutý už z předošlého skoku, který chodí. Takže tak právě? Teraz. A tady to jsou 2 bloky. To mě nevíde krok. Vidě. A jo, pokoukej no. Vod, si mi zmi... O, jsi to preskoč. Ne. Ten první jsem skočil, a druhý jsem nepřeskočil. Jako ty první 4 bloky jsem dal, a ty druhý už ne. Tak znova. Zase! No nic, teďka prostě jak nebudu na tom první, tak jsem dal spam point. Já teda si nebudem hýbat, já jsem neubil. Můj byl kameru za těba. Yes, taky skočil jsem to. Tak. Nový messenger, ty vole, to je. Tak jo. To jsem nechcel.
Co tam zase vyvádíš? Jak za kýr? No, kej si už. Já jsem na ty kratší stěně. Někdo se ptal, jestli při někdy ukážeš svoji fotku. Je to pod nějakým starším videem už. Nevím. Zatím ne. A pak tam nevidím důvod. A pak tam byl ještě jeden dotaz na tebe. Od toho stejného člověka, zase pod jiným videem. Mám pocit, že to byl Let's Go, tak jsme stavěli ten podzemní dům, ale to se nejsem jistý. A ptal se... Podzemní dům, proč je to ta stará ještě úplně úplně starý? No to bylo ještě na tom takovým tom kamenným světě. No hej, jo. A ptal se, ty co máš za počítač? No tak vtedy... Tak řekni teďka. Čka... To tam všechno máš. No. To bude to napíšem. Tam můžeš říct. Co mi nechce. Mám babu to rychlejší než to psát, ne? Já vím, já píšem. Mám něco takové vesnice, dobře. Sledujte u Sekira, protože tady mám furt to kill, takže je se tady ztrácí už. Takže tak sledujte u Sekira. Co to jenom hovorí, no. A tak... Počkej, tam na těba tu kameru, tak i 5K, 6400 skalajková, 2,7 GHz základ. A turbo boost na 3,3, 4 jadro je to. Potom grafika Nvidia, GTX 960 2GB. Ramky, tak 8 GB DDR4, disk terový a potom ještě na disku SSDčko, 8 GB na Windows. No čo potom, zdroje 450, to je tak všetko. Základná doska, to teraz presne neviem aký typ. Ja to sa môžem pozrieť. Je to len CPU-Z-ko. Tady to asi nemám. Tak nemám CPU-Z-ko, tak nič. Nemám prostě obyčajná doska, hej. Kombat značku je nová, no. A vyspěl ještě možná, kdyby jsi řekl, když si víš. Čo? Vyspěl ještě možná. Jo, monitor. Acer Full HDčko, 60 Hz. Tak? A odozva 4 milisekundy asi. Tak se to slyšeli. Tak tady to dáme jednou, tak. Taky jsem dalšího checkpointu. Já píšem na mobile, tak... Ty kráso. Tam FPS 75, no. Mám třeba jinak, tak je to shadery, si je dost vybraný. Tyva, debu, počkej, dobré. To jsem nevymal dlouho, ale to je až také pěkné. Ještě ukážte je to. Pravo Lagos, to jsou zbyt také main subshop kompy. A v těch mám 120 a tak, 150. Ještě když se zajímalo z prvá jednoho. Dáme si tu seusky poriadně. 30 FPS, 48, 50 okolo, no. Já mám V11, V10, nejdu tyto. Prostě to urobí toto. Bum. Flash. Halo. Bílá obrazovka. Jo. Nevím, proč to nejde. Asi Bůh. Já jsem pozoril, že viděl jsem to tak na Windows 7, no. Že v desítkách se k tomu mají něco dostat normálně nějak. Ale ti to Airwalk. Ty krása, až do důvody jsem propast. No,
Ne, no to je ero, to jsou pěkné. Kašlo na to. Kde to je? Tady? 4 bloky neskáču. Tady je kolik? Ký 4, takže až sem. Ti pošlím, že jsem včera večer robil vonku, asi tak. Zajímavé, že mi to pos... No, dá se tak povedať. Fakt? No, tak zapálil. A kam to pošlíš na Facebook? No. Můžu dát tak videa? Ka... Kludně. Počkej. U tebe to je vlastně teďka vidět, co? Co? Je u tebe to je vlastně vidět na videu, co? Já jsem na mobile. Aha. Co ti to pasalo? Jsou mali tak trošku vatru, chce se to rozumět, potom skákali. Vatru? Mhm. Je čarodějnice byly před týdnem. Vlastně přímo před týdnem, v sobotu. Byl jsi na pálních? No. Počkej, tak, to máš to tam. Tak to mi to tady asi brzo písknu na telefonu. Myslím. Sakra. Já musím počkat, vždycky až tady to trošku načte, že? Jak mám 15 FPS, s tím se blbě skáče. Tak. A za pět. Čo, plánuje si koupit novou grafiku a potom GTA 5. No, to zatím se mi taky pochlubil asi před týdnem. Má GTA 5. Stěhnu to. To je jedno. Ale prostě máš GTA 5. To si odkaď stahoval, to... Já jsem udělal jedno video od Steve'ka. Ještě než tak potom, aby se mohl taky, by si ho ještě najdeš. V pohodě, já tě najdem, já tě na mobilu a ti pošlám odkaz. Můžeš ho dál poslat. Pošleš teďka rovnou nebo až potom? Teraz klidně. OK. Na mobilu můžem. Jsem už měl. Já jsem s tím dákil, tak jsem spadl dolů. Akorát, stiahuje sa to cez Toren, má to 40 giga okolo. A Toren? Potom... Má tie 40 giga, neviem. No tak GTA 5 má 106. Má 60. To je... 106. Mne sa inštalo 106 giga. Mám ešte stále 700 lenník asi. Giga? Nebo giga? Mě 600 giga ještě mám volný. Tak to máš na ty videa tak akorát. Tak to má v pohodě. To moje video jsem ještě nemohl cez 30 asi raz. A to bylo cez 40 giga. Cez 40 giga jsem video ještě nemohl, asi uvidím jak bude to toho. Ne, už taky záleží na dílce. No veď. Já mám třeba půl hodinový video s tím pendikem, kolem těch 5-6 giga. Půlhodinový. Tamto a ten... No a teraz, který to má... To tak to má asi 10, ale to má hodinu a čtvrt. Ale to je full HDčku, takže. Toto nemůžeme najít znovu, byla tam čekat na normální cestu cez komp. Ne, já už jsem byl tak daleko, už jsem se tam nedal ten spawn point, kašu na to, už na to nemám. Tak. A tady jsem byl. Tak. Další reklama. Zase? To je moje samý reklamy, nechci si stáhnout adblock? Vím, že jak se ho... Já to teraz nemůžu najít. Já vím přece, jak se ho ho prostě. Je to možno v záložkách. Ale to můžeš zkusit najít přes history na YouTube, ne? Ne, toto, omaga. Ale tak historii asi... To jsem už dlouhší a dobře jsem to stěhoval. Zakir.
Můžeš zkusit přes historii na YouTube, ne? Tak to už je nějaký ten čas, když jsem to... Tam je 10 000 videí posledních. 10 000, jo, tak mezi tím jsem pozřel vlastně. Tak nemůžu nejsť. Víš kolik? Tak ho hrázať. No tak ho poslední, jo, tak... Jožiš ma dala. Já jsem prohodil checkpointem. Já to potom asi tam zase bude exkrim nebo něco. Proč? Nevím. Petropy download, pisy, hry, chlubě, napra. Tak zekina už skáču poslední řadu. OK. Já mám to. Máš? Mhm. Tak nemusíš dávat backscreen, aby to již taky ostatní viděli, kteří by si to chtěli stáhnout. Mhm. Tak to... To je jméno toho... YouTubera. Takže... A tu a tu je... Čekaj, tu je... Tomu... A tu je instalácia v tom popisku, ak sa to niečo je. Popisku. A ti pošlem toto a... Tak... Tak... Máš to tam. Na Facebooku, jo? OK, dík. Tak, kde jsi ty, tam? Tady skáču na ty kratší stěně, říká, tady to už někdo zdejvá. Takže za chvilku to mám. Kolika minut je jinak teraz? 50. Okay, já si potom napíšem do videa, že kterou minutu to mám bude screennout a potom to mám iba to video presně, které se už našel. 50-47 mám na stopkách. Já si tam píš na mobilu. 50. Začala mě hrát pěkná hudba. Poprvý za dnešek. Jak zaky je? No. To je vlastně u tebe, ale přijeme, že tam v pozadí něco trošku píská. Jako přes tu hudbu to není skoro slyšet, ale občas trošku to tam zahvízdá. Ty počkej. Až jsem dala sluchátka na chvíli, aby jsem... OK. To. A už mě přestává hrát hudba. Ej, no prd. Tak no. Dobré? Tak teraz? Zatím nic? Co jsi udělal? Nic. Nevím, asi. Nic, mikrofon. Nebo něco. Jo. Ako? Já jsem si mikropat ruku, už mě bolí. Tak jo. No tak. Taky pomaličku, ale jistě se blížím ke konci. Poslední dvě stěny. To je to mi zhruba něco podobného jako tamto, když budu počítat, co je tam potom zatím za těma dveřma. Nevím, už konec, snad. Ježiš, já se tady dal spawn point do prčic. Jsem idiot. Tak byl jsem tady, no. A ještě upravit spawn point. Nerad bych skákal celý řádek od znova. Projdeme si potom ještě ke konci tu mapu. Tak jo. Ale povídej něco. Není takový ticho. Tak u mě ticho nebude. Tak u tebe no, ale... U mě. Tak, spawn point. Ty takový schody tady jsou. Si hodně blbě skáčou ty schody. Tak jen, poslední checkpoint už jsem. Ukaž? Mhm. Ne.
Na. Počkej, si dám screen. Mám náhled. Máš mi náhled? Počkej, dám mi na šedry. Co to se rozostrané, tak... Víš, co bys potom mohlo? No. Jako náhled si dáš, že bys letěl potom a mezi těma dvěma místnostma, aby tam byl obě vidět. A to si dát jako náhled, co to na to? No budeme toto. Tak to je dobré. Máme těba tam, takže... Tak já si to vyšlak potom. Dáši se prosím tě blok. Já to nemám už. Mezi to prostě je kam, jedno kam. Dík. Ah, díky. Poslední dva skoky, yes. Hop, taky, dal jsem to za 54 minut. Nice. Co to je napsáno? Konec druhé místnosti, jdem? Žvať. Pokud chcete, můžete se tu ještě naposledy vyspat, vyspíme se. What the fuck? Ty vole, z jakého jsem měl? No. Zapnutý autojump celou dobu, do prčic. Teď na to koukám, jak tady skáču přes ty bloky. To přijdeme už asi ne. A koukej. Skočte. Ale už to není láva jako poslední, pamatuješ? A voda dole. Z jaký rovné, zvládli jsme to. Čteš nebo mačí strach? Můžeš ty. Ok. Gratuluji, dokončili jste moji další mapu. Pokud čtete tyto cedulky, znamená to, jaký někdo tam mluví. Asi se bude. Pokud čtete tyto cedulky, znamená to, že máte hodně pevné nervy a vydrželi jste to až sem. Schválně... Schválně se pro zajímavost podívejte do statistik, kolik skoků jste museli udělat, abyste se sem dostali. Celkem jsem tu položila, ty píčo! 69 157 jsem z toho bloku, jen pro vaši představu. Do této... doby... Pro do této doby největší mapě Iron Map necelých 43 tisíc. Zároveň jste se ze spawnu přesunuli okolo 2000 bloků, jakož souřadnice sloupu jsou x minus 980, y4 a z minus 684 a tady jsou x minus 2567, y4 a z minus 693. Pěkná dálka, co? Nicméně jste tuto mapu zvládli. A zde slavnostně slibuji, že další už budou určitě kratší a lehčí. Hele, já jsem viděl tu Sandstone map, nemluv mě o tom. Děkuji za zahrání této mapy. Jejíž název je Large Hardcore Parkour Map. Byla bych ráda, pokud je to možné, abyste si když tak ještě ve videu proletěli až na spam, kde jste začínali. Děkuju. Hodně štěstí na YouTube i v soukromém životě a zase někdy ahoj. Tak, taky proletíme. Já se když koukám zase na fotku. Už ne. Tak. Tak. No. To můžeme jít. Pojď za mnou, já bych si chtěl dát ten screen s těma místnostma, jo? Přemýšlím, jak to bylo, aby to bylo nějak vidět. Obě dvě. Ty to vlastně uvidíš, co? Říkám, chtěl bych obě dvě, aby tam bylo tak. Tak je ti to skrně, myslím 24 render a to začíte. Počkej, tak já to... No vlastně nevidím to ještě všechno, počkej, já si dám klik pro. Tak je, já to vidím. Tak. Tady můžete krásně vidět. Za tebou jsem. Hm, to nebudu načítat, já tam vidím. Jo? Napravo. Budeme se vám podívat ještě potom. Hmm. Tak co máš? Tak máš nějaký pěkný shader, že jsi zase potom to poslal? Hmm. Tak já si dělám... Počkej si. Nastavím větší evolvečku. No mám. Já teďka na Quick Pro a vidím to krásně. Shut up mobil. Tak já mám screen, co ty? Jako 184, já mám.
Tak, kolik FPSů? 60. Tak, kde máš tu vesnici? Zajdem se vám podívat. Tu. Já vidím ještě. Jo, už vidím na mojí mapě, takže... Mají tam kovárně. Kovárně. Nemá, už je vidím. Řídě. Když se to zákonu načítá, tak... Jaký je provadit s tím mapu ještě? Na začátek. No tady je ta první místnost. Tak lidi, tak jsme to zvládli. Když to moje video bude mít asi přes 2 hodiny, ale zvládli jsme to. Tak jo, no. Taky, tak se ti ta mapa líbila. Jedna třetina z jedné polovice. Počkej, tady si pamatuju, že někde byly ty šutry, čekej. Jo, tady, pojď sem. Já už o tím ty další. Okay. Ty jsi chtěl nechá vidět ty šutry? Já letím, já nic. Tak já ti to vyskrýmu, no. Co to pípa mobil? Máš se vyskrýmu. Buď ticho. Ale počkej, tady mají kovárny. Ne, myslím, že... Kovárny. Ty druhý vesnice mají kovárny, tak čekej. O, zakrý, co tu je? No. Chleba, Iron Match a 2 diamanty. Jo, hnedka jdu. Pěkný, ne? Mhm. Tak já se ještě takto reportnu. Ty byl jsem na začátku. Jo, tak počkej. Jo, tak to ukončíme. No. Tak jak to chceš ukončit, třeba takhle? Počkej, tady kovárnu nemaj. Že? Pěkně. No. Tak jo, děkuji, to tam pravdě končíme, děkuji vám za schytí, doufám, že se vám dobrý bylo, pokud to vám zapadíte a hodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme. No, šílená mapa, šíleně dlouhá. Jaký napis si uhodnotil? Jedna třetina z jedné polovice, jsem hovoril. Ok, tak a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.